Не открывая замки, я буду вспоминать, как горели огни и от любви умирать. Может, рядом с тобой нам было хорошо, что-то там за спиной меня так обожгло. Нежная мими, нежная опять, мою руку возьми, чтобы вместе упасть. И в объятиях твоих так хочу я дышать, не могу без тебя и не могу ждать. Pane boji. Moje first time pevnost impression. Pane boji. To je perfektní, tady se jako fakt můžu stavět nějaký věci. To je dokonalý. Tady budu pespokojený celý život. Ty vole, postavím si svou pevnost. To je jako... To je jako když jsem si stavil v gauči bunkr. To, kolik jsem získal houbiček, 3 jsem získal z kola. Ahoj. Tady vidíte, že už mám jednu točku. Proč to ukazuju na mobil, proč jsem to neukázal na PC, nevím. Tak hop. Takže dostal jsem 3 takhle za tu točku, pak jsem dostal ještě zdarma houbičku. A pak jsem dostal, tyjo, 5 za průzkum. Jsem dostal jak pes. Dobrý, survey jsem udělal Denata Daily Survey. Survey. Nevím, jak se to čte, sorry, boys. No prostě, days left 60, bylo to zdarma, 30 minut jsem tam klikal na nějaký odpovědi, musíte to projíždět fakt jako hodně rychle. Skip read, hop, dát odpověď, skip read, dát odpověď, jinak se to absolutně nevyplatí, to se prostě nedá dělat jinak. Ale zase ne asi až moc rychle, abych se taky bál. Jo, pak jsem tady ještě udělal teda ty fucking zvířátka, že jo, z toho mám taky 3 houbičky. Tak, 3 houbičky ze 4 tam vidíte. Tady dole mám cíle, 2 jsou splněný. Byly 35 minut a... Stáhni si 2 hry z tady toho. Jak se to má dát? Já nevím vůbec, bože. To je debilní způsob hlavně. Hele, a plus jsem taky, dneska jsem měl asi ty vole 3 hoďky. Minimálně. Tady tu fucking věc. Mám na to 10 dní. A lead war, ty vole. And earn rewards. No, takže já nevím, kde jsem začal tady tu oferku, ty vole. Začal jsem ji dneska každopádně 13.2. Pak je to za 200 houbiček, pak už budu za vodou. Tady to bych měl zvládnout, protože mám bohaté zkušenosti v hrách tady toho typu. Jo, pak mám ještě tady další tu hru, to jsem říkal. Dostal jsem 6 hub, že včera z toho jsem dělal touhu.
ta Idol jsem dostal 4 houby za 35 minut, 1 houbu za 65 minut, 1 houbu za to, že jsem si tam downloadl dvě aplikačky, které mi to doporučilo. A ty houbičky de facto, dalo by se to udělat tak, že si stáhnete aplikačku, stáhnete hru, kliknete, necháte na pozadí a jste schopný během 5 minut mít takhle prostě těch, kolik, 6 houb. Což, no, během pěti minut vaší práce s tím, že vy to pak necháte tady ten mobil, stojí vás to elektřinu, stojí vás to ten čas, který nebudete používat ten mobil, nebo který tam bude ta hra zaplá, prostě bude tam zaplá. Zkoušel jsem si tam dát plavající okno, jak se tomu říká, že prostě mám zaplou, jakože třeba dvě hry naraz, to jsem moc nepřišel na to, jak by to fungovalo, prostě jsem si říkal, well, fuck it. Obrátil jsem si displejem dolů mobil, nechal jsem si ho tady, prostě hoďku, jo. A mám takhle z toho houbičky. Musíte počítat s tím, že cokoliv, na co ta aplikace je schopná kamkoliv je ta aplikace schopná dát ruku, tam jí dá, prostě kdekoliv, jakoukoliv informaci, který se dostane, tak to využije a pravděpodobně asi i prodá. Je to rozhodně, myslím si, že to funguje na takovém multilevelu, že de facto na povrchu je tam ta zdánlivá představa toho, že to je lukrativní, všichni tam mají reklamy různý, že se to všem vyplatí a je to fajn, že de facto Shakesům někdo zaplatil, že no prostě Shakesy a ty a ta fucking hra má nějakou reklamu takhle, že si jim to vyplatí mít to u houbaře takhle v nabídkách a pak ta fucking hra, jak ji stáhnete a jak v ní máte stáhnout další dvě hry, tak to má zase reklamu, nebo těm zase zaplatili tam ty další hry, aby si u nich mohli udělat reklamu a je to de facto takový koloběh, všem tam vyskakují tak nějak reklamy, všem to někdo něco platí a je to parádní, ale reklamy jsou hodně levný a nemyslím si, že by to běželo pro takových lidí, aby se to vyplatilo, buďme k sobě upřímný. Ale to není ten hlavní důvod, hlavní důvod je, že mnohem cennější než kterýkoliv takovýhle viditelný věci jsou ty věci, které člověk nevidí, takže úplně v pohodě je možný, že prostě vám to sebere vaše nějaký data a prostě to, co to o vás zjistí, nevím, jestli to může odposlouchávat, nevím, co jsem to tomu jakože jakože povolil, to asi ne, ale pravděpodobně možná, bylo tam i, že telefonní číslo mi to může vzít, bylo tam, že je potřeba selfie tam dát v moment, co si budu chtít vybrat peníze, což nebudu chtít si vybrat peníze, protože já jsem to dělal kvůli těm houbičkám. Pak ještě no, já jsem prostě četl ty podmínky, fakt mě to jako zajímalo, jak jsem se to přečet, zajímalo mě, jak to funguje. Snažím se naučit tak nějak celkově, jako zajímám se o celkově tyhle ty biznesy, jak vlastně to funguje, jak vlastně oni ojebávají ty lidi a takhle. Protože člověk pak ví, jak ty věci fungují, no. A tady to není první hra, to teďka se roztrhl pytel s tady těma hrama, které fungují úplně stejně. Naučíte se, jak funguje jedna hra, pak už vám stačí si projet privacy, policy, tohle se tam prosvištět, jestli to je úplně stejný nebo ne. Úplně v pohodě, tam může být něco jiného. A i v ostatních podobných hrách víte, na čem jste, víte, co je teďka trendy, víte, co teďka dělají, víte, jak se snaží lidi vydělávat, takže to je mega fajn se takhle to naučit, no. Ale je špatný, že prostě, nebo nedoporučoval bych to přímo, aniž byste nevěděli tady tu skutečnost toho, že je velmi pravděpodobný, že to spíš, že ta společnost spíš obchoduje s vašima datama, s vašima s informacema o vás. A v moment, co jsem tady tu hru stahoval, jsem s tím byl absolutně srozuměn a počítal jsem s tím. Jinak bych to ani nestahoval. Nejsem debil. Nebuďte debilové. Takže to je zajímavý. Naučili jsme se teda něco o tom vlastně, jak to takhle funguje. A tak, boys. Pokračujeme v jízdě. Tak, hopa, hopa. A to potřebuje kameny. To je docela high, ale nevadí. Tak, dáme si teda nějakou pozičku 60k, tam někde jsme skončili snad. Dobrý, doufám, že ho porazím. Jo, porazil jsem. Yes. Tak, paráda, dáme si teda 11k. Yes, man. 27, to je dobrý, to je dobrý.
Zítra, co dáme útok na podzemku, to bude výhra. Nebudu to skipovat za houbičky. To nemá sebemenší smysl, prostě to nemá žádný smysl. Tak, jinak, projdeme si tady podzemí, který jsme dali. Dal jsem Glomfa, z něj nic nepadlo. Dal jsem tu smrtku, to jste třeba nepostřehli, protože to tam bylo timelapse líbez tak. Hop, 6, mrtvej, to jsem taky sundal z mrdé jednoho. Bylo včera ve 20, jo, to ještě byla sebevědu, pak jsem se sundal ještě z lstivýho vampíra ráno. Takže všechno takhle parádně nějak sundaný, věci. Tyjo, koukám, že jsme tady utočili na nějaký cech, ty vole. To je hrozný. Fucking starý svět, man. Ty vole, boys, já vám musím něco ukázat, ty vole. Boys, tak to je teda extrém, jak to jsem se na to ještě nepodíval. Fuck, já nevím, jestli vám to můžu ukázat, jestli to je tady, asi dobrý. No, vám to nebudu ukazovat. Moje nejúspěšnější video, který bylo z privata serveru, nebo já vám to ukážu. Boys. Legit. Moje fucking video, který mělo nejvíc zhlídnutí po takovou dlouhou dobu. Se teďka koukám, vlastně zkoumám, jak se dařilo těm videům. A já jsem, čekal jsem to fakt hrozný, ty vole, ale... Kámo, na... Po minutě na 16%. 2% lidí to dokoukalo. Fuck man. Průměrná míra sledování 3,7%. Tak to by je mrdá. Já jenom, že to je úplně v prdeli. Tady to video. To je v pohodě. To už jsem točil, to už bylo lepší, to už jsem tady měl, že jo, aj kamerku. A to mělo prostě po tom čase, to mělo 50% zhlédnutí pořád a pak to kleslo na těch 16, na kterým to bylo po minutě prostě až už na konci, jo? Až když už jsem se tam snad loučil. Průměrná míra sledování nejsou 3%, nebo kolik tam bylo do prdela, 30%. Tady to video si daří o dost líp a koukal jsem, ty vole, že ono to tak nějak jakože roste a už to tady bude, ty vole, 3 roky? 3 roky. Fuck man. Ale odběrá tohle na základě tady toho videa plus 15. Schle. Well. Let's take a look. Kolik odběratelů na základě tady toho videa. Jo, to je za poslední. Tak dobře. Prostě jako furt nebo od nahrání. 8 odběratelů. 8 odběratelů, kámo. To mi nepojde, že 8 lidí se rozhodlo, že na základě tady toho videa mi dá odběr. O zveřejnění, jo? Ty vole, to je v prdeli, ale... Moje video, který je teďka neveřejný. Po minutě 43%, to je dobrý, to je dobrý. To je v pohodě ještě, actually. Ale má to jenom 5 minut. Ach jo, to ne, bože. Co to fakt někdo... To je neveřejný. To fakt doslova musí jít prostě do... Že tady v jeden den z ničeho nic tam měl 80 zhlídnutí prostě, jenom tak 2 roky po vydání. To by je mrdá. Ty vole. Oh man. Fuck? Co to má být? To je dobrý. Tohle ta mise, tak jdeme pokračovat. Tu teda na pevnost. Tady to video je topový, Dan mi ho seditoval. Předpokládám nejlepší výkon. Tady to měl parádní rok, ty vole, za rok to nabralo 2200 zhlídnutí. A short? To co za rok?
napravil tohleto video. Short. A kde jsou tady shorty? Tady se asi můžu měnit jakože filtr, ne? Nebo... Co jsou na se zhlídnutí? A to tady není. Short, každopádně měl 18 zhlídnutí jako přes noc. Jakože fakt přes noc, nemá, nevím, za dva dny, to je jedno prostě. Kurva, ne za několik let, ale měl to jakože za dva dny, jo? Na základě shortu mi přes noc přibylo 6 odběratelů. Z Agaru. Short z Agaru. I haven't seen that one coming. What the fuck, man? Just what the fuck? A dobrý. No a podíváme se teda na tyhle statistiky, ty vole. Plus 16 odběratelů, to je jasný, protože to je tutoriál. Lidi rádi koukají na tutoriály a když už jsou nový ve hře, tak si aj dají odběr, ať se můžou koukat na toho odběratele, teda na toho týpka prostě, na toho youtubera. Ty vole, ale to je hodně v píči, to je hodně v píči, tady to. Ale je to furt lepší, jak tam ty 3%, no, nebo kolik to bylo, ty vole, to je fakt hrozný. 3%, viď. 37%, kámo. Tady jsem ani nemluvil, protože jsem byl nemocnej. Od nahrání. To je jeden den, ty vole, 50 zhlídnutí. To frčilo hodně na začátku, koukám, ok. Tady prostě jedno zboudí líst zhlídnutí, protože to už jsem pak měl, že jo, v těch, v neveřejných. Jenom v playlistech se to dalo najít. Hele, 5% to zase padá. Privátní servery mají největší zhlídnutí, ale mají nejmenší watch time. Takže to video se pak vlastně bude, no tak jako, asi se bude doporučovat stejně jako ostatní, protože to se tak nějak vynuluje. Hele. A tady ten tutoriál, tyjo, já ty tutoriály prostě dělám úplně k hovnu. Ty vole, poslední rok to jakože tady to video hodně peče, ty vole. Mhm, jasně no, jasně, 53%. 4%, 3%. Prostě se vyjadřuju moc pomalu, no. Mně se takovej styl líbí. Podle mě to dělám skvěle, ale už to v dnešní době neobstojí, no. Tady taky na začátku se na to budou koukat, pak se na to vyserou, nikdo se ani nepodíval na druhou epizodu, yes. Absolutně nikoho to nezajímá. To je nejtěžší ultra hardcore, ty vole, private server. Hej, co ti jebe, kámo, tak tady to tukoflo, ty vole, jak pes. Pak se to zastavilo, koukám. Ty vole, za rok. Za rok jenom 100 zhlídnutí navíc. To je strašně zajímavý. Ty vole, to já jsem dřív vypadal takhle. Kámo. 20%. 2,7%. Kámo. Help. Help, man. To je v píči. To je zajímavé, že teďka mám aspoň ty zkušenosti prostě. Yes, Six Roses, jasně. To je zajímavé, že teďka mám malé ty zkušenosti, no. Jako de facto já se furt učím, no. Prostě vydávám video každý den, tak nějak. Protože prostě... Protože... No, můj idol je Mr. Beast, co se týče tyhletý činnosti. Mr. Beast říkal, že pokud... Jako první rada je hlavně jako kurva vydávat videa, jo. Protože když jenom budete přemýšlet, tak se nikam nedostanete. To je prostě úplně jasný, jo, ale... Jakože, man... Když vydám každý den video a něco se na něm naučím, tak za 100 dní vydám 100 videí a 100 shortů, že jo, vlastně 150 shortů, no 100 shortů vydám prostě, dejme tomu. Jsem do toho chtěl počítat ještě TikTok. A pokud se z každého videa, z každého shortu něco naučím, tak to bude dobrý. To bude šílený. To bude fakt hodně dobrý. Pokud z každého shortu a z každého videa se budu schopen naučit jednu jedinou věc, tak to postupně bude lepší a lepší. A když to tady budu zatím ládovat, tak pak prostě přijde den, kdy si řeknu dobrý. Tady to se mi nedaří. A nebo se mi to rozjede, jo? Jedno z toho. Dobrý, tady to se mi nedaří. Vím, co jsem udělal předtím za chyby, zkusím teďka udělat lepší video, dám se na to víc času. A nebo prostě...
anebo prostě budu úspěšný s tímhle tím konceptem. Přímě nevím. Přímě nevím. Zkusíme to, no, je to fun. Ten YouTube to mě zrovna docela baví. A v prdeli, že teďka najednou, já nevím, ty, jestli prostě najednou všichni v tom začínají vidět východisko, prostě jako ty volbu YouTuber, to je fakt perfektní. Sere mě to, že jdu s davem. Neskutečně moc. Tady taky. Yes. Že to je 30%, jako 9,7%. A jako ty videa, které jsou víc zhlídnutý, tak se k tomu akorát dostali lidi, který to prostě nezajímalo. Hero Zero má skvělou ty vole. Na to se lidi fakt koukám docela. To je v pohodě, to je v pohodě. A to jak to tu koflo. Ty vole, to já tady nemám moc tady úspěšných videí z Hero Zero, to tady má jenom 1.13. Jo, ještě ten tutoriál vlastně. Oh man. 34 komentářů. Proč je tady 34 komentářů, vole? Chtěl bych více videí z Robloxu, jsi dobrý. Yes. Jaký je Roblox, ale normál, Roblox, piče jsem slavný. Boys, udělal jsem chybu v názvu, nebo něco na začátku jsem tam špatně řekl, nebo něco, a z ničeho nic to mělo víc komentů, no to je absolutně perfektní. Ale zase to ty lidi vlastně odlákalo, ty pomalejší lidi to odlákalo a pak se na to nekoukali. Já nevím. DNB versus 6,5 oceánu. 950 zhlídnutí. Ty vole, prosím. Ach je. Ach jo. No dobrý, už dost. Tak, teďka se pro porovnání koukneme na to, jak to je teďka. Jo, aha. Moje ty shorty jsou nějak zabagovaný, nevadí. Dobrý, takže dáme se tady omezení datum. Yes man, dáme se tady datum. Se podíváme. Yes, tady to mě zajímá, actually. To je fakt šílený, plus 7 odběratelů. Just like that, přes noc. Přes noc prostě, overnight. Mím dvou hodin, mím hodiny prostě. To je fakt šílený. Počtajeme, jestli to bude úplně v prdele, nevadí. Tak, a teďka mě zajímá třeba video z Agaru. Ne. Průměrné počtem 19%. Tak to video bude taky úplně v prdele, ty vole, někoho nezajímá, co tady děláme. Já se tím jenom tak jako točím a učím se, ty vole. Kamu, ale what the fuck, man. To je z shakeu, na to kouklo halda lidí, kteří mají rádi shakey. Ale těm, prostě, kámo, hej, to by je mrdá. Je samozřejmě desetina lidí, který tady vidím. Tady to video má 13 efektivních zhlídnutí. 13 lidí, kteří se na to koukli jakože úplně na celý. Dobrý boys, pro dnešek dost analytik. Ach jo, už to není to, co to bývávalo za mladá. Dneska prostě to musí být rychlý, dneska to musí být ráz na ráz. Musí vás to prostě absolutně vtrhnout do toho děje. Ach jo. To je fakt strašně zajímavý, jakože. Že vlastně to nefunguje vůbec. Overcome them. Jakože určitě bych byl schopný udělat video, který by performovalo líp. Otázkou je, jestli to chci udělat, že jo.
protože jakože by mi to zabralo víc času, jestli ale to je prostě jakože neprozkoumaný teritorium, kdybych já chtěl udělat takovouhle nějakou takovýhle nějaký nový video, tak to by bylo úplně to bylo jakože insane actually. Nice. Easy win. To bylo fakt insane. Protože já jsem ještě nikdy neskusil udělat video tak, aby se to zalíbilo prostě všem lidem. Já jsem si to zatím natáčel tak, aby mě to bavilo v klidu, pomalinku. V pohodě jsem na to šel. A... tak by bylo zajímavý natočit video jenom na to, abych zkusil prostě tam získat ty dosahy. Ani TikTok, ty vole, nebo Reels, já jsem tam nikdy nedával žádný hashtag, že to je populární. Prostě jenom jsem se zatím držel těch jednoduchých věcí, dělal jsem si, co mě baví. Ale prostě to zatím nefungovalo. Ty ale třeba pro každého funguje něco jiného. To je nejhorší, že já prostě... Ne, to je nejlepší. Já se vlastně můžu najít, jestli tady to lidi bude bavit nebo ne. Je vlastně moc fajn. Beru zpátky, je to moc fajn. Že pro každého funguje něco jiného, takže to pro mě může fungovat tohle. Je potřeba to zkoušet, jo. Tak se toho nemůžu dočkat. Nemůžu se dočkat budoucnosti. Tak tohle je fakt zajímavý. Plusová armia 47 lidí, jo. Třeba je ta skurvená série free to play, vole, tady prostě čekám, jak mi tady doběhne úkol. Teď čekám, jak mi tady doběhne úkol. Prostě dneska jsem spennul 4 hodiny tím, že jsem řešil to, jak získám houbičky, jo, tím, že jsem prostě hrál tu hru. A nebo dělal ten průzkum. To je fakt v prdele, to je veliký commitment ode mě, že jsem tady to chtěl udělat, ty vole. Já nevím, ach jo. Ach jo, je to fakt skurveněná, vole. A mě vlastně jedno, jako jestli to uspěje nebo ne, já s tím nepočítám, prostě vydám video, boom, nějak se zadaří, boom, zkusím to znova, jo. Jako, že jsou to fakt. Ty vole, když už do toho dám tolik, tak bych to mohl zkusit dělat aspoň naplno. Uvidím, co se mi bude chtít. Možná to zkusím. Možná to udělám. Když ne, tak se svět neposere. Ještě dneska musím udělat 100 kliků, to mě taky sere, ty vole. Sere mě to, kdy byla. Ach jo. Bože. Aha, dobrý, tak. Tak, opa, opa. Tohleto? To video zkusím trošičku přikrášlit, trošičku to zlepšíme, no. Tak, hop, si můžeme zatím dát něco málo sem. Pokupujeme jak psy. Tak, tady není nic lepšího, to si pamatuju, to jsem kontroloval. OK. Tak, zbytek teda dáme do statu. Šup, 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 šup. Teď mám dokonce i veliký elík na obratnost, takže už to bude trošičku fungovat líp ta postavička. Trošičku odrost líp. Tak, pec kamen. Prodat, yes. Sluneční hánle. Opa, jeden heal. Já vím, že se heal, no, to je úplně jasný. Jasný jak pes. Tak, 260, ok. Bang, bang, jedem. Hop, chip, yes, yes, pravá, levá. Nevíš, kde seš. Hop, zleva, znova. Yes. Tak, zkoušíme se tady ještě na 43. Tak, jsem tady na špatný straně, koukám. Nevadí, jsem trochu opilej. Opilej nejsem. Možná jsem za to rád, možná ne. Tak, každopádně. Oho, to je tohle to, yes. Mm.
Ach, boys, tam jestli je tohoto, tak a teď čekáme. Oh, no, nečekáme, už není čas. Jsem tady nevypil ještě jediný pivo, ty vole. Jsou jenom ty epiky, ne? No, co běž. Tak, hop. Prodáme. OK, boys. Poslední 4 minutky, tady to bude docela intenzivní. Tak, yes, to musím už přeskočit, protože máme 4 minuty, to by se fakt nestihlo, jakoby. Ale nevadí. Dneska jsme taky nezvládli nějakým způsobem si rozjet už tu pevnost. Ale jeli jsme 10 pivek alespoň. To je parádka. To vlastně může celý den, tu touhu. To asi pojedu prostě po celý den. Akorát přes noc si dám tu hlídku, co dělám. Jsem koko to hraju poprvé a se nemůžu dát ani jináčí quest, nevadí. Tak, pécka. Dobré, to je všechno. To je všechno tady z toho. Takže, level 2. Level 29 a zítra boys. Bude důl. Takže na to se těším. Před noci ještě našetříme na pevnost. Takže pojede pevnostka nahoru. Máme se na co těšit. To teda fakt máme. Tak jo. Já se s váma teda tímto gestem a tímto zvukem loučím. A díky moc, že jste se došli podívat, no. Snad dojdete ještě někdy jindy. Šance jsou, že se tady ukážete, no. Tak jo. Tak se teda mějte. S pánem Bohem a zatím. Čau.